Zdravím všechny fanoušky. Právě jsem dodělal poslední drobnosti ze seznamu na závodňáku červeným. To by teda mělo být kompletně připravený na sezonu. Tudíž vám můžu udělat nějaký video a povídání o tom autě, co tam je použitý, co tam není použitý, co to vůbec je. Tak abych pro ty, co třeba jsou tady úplně poprvé a nevědí o tom nic, tak se jedná o E36 Bavoráka z roku 92 ve verzi coupé. Původně v tom byl 2,5 litr řadový šestiválec. S tím se odjezdila jedna sezóna. Na minulou sezónu se do auta nainstaloval motor ze sedmičkového bavoráka s označením M62B44, což je vidlicový osmiválec o obsahu 4.4, kdy sériový výkon je někde 210 kW a 440 Nm, jestli se nepletu. Spoustu lidí se ptá, v čem se to liší od M60. Jednak M60 je 4 litr, výkon je stejný, krouták je tam o 40 mm menší než na té 4.4. Je tam pár jako jenom drobností, jinak víceméně ten motor je dost podobný. Co takhle namátkou vím, je tam v sérii ostřik pístů ze spoda, je tam Nikasilová vložka, jestli se nepletu, jestli neříkám kravinu. A jinak je ten motor stejný. Jediný zádrhel, v čem je, tak že přesunuli čidlo nebo snímač, co snímá kliku, tak z přední řemenice, co je na řemeny, pozubená, která je u M60 a čidlo je přímo nasměrovaný na ní, tak na M62 to přesměrovali do převodovky, jak u automatu, tak i u manuálu. Tím se nám to trošku zhoršilo, takže máme takový hybrid. Je to M62 4.4, ale čidlo na kliku, řemenice, vlastně celý předek motoru, prsa a všechno je z M60. Z toho důvodu, že používáme jinou převodovku než osmiválcovou, takže tam to čidlo nejde dát. Z toho důvodu je to takovej polohybrid. Tak, já nebudu rozpitvávat dál, co bylo minulou sezónu nebo tohle, to určitě už v ostatních videích a nechci, aby to video mělo půl hodiny, protože na to stejně nikdo nekouká. Někomu třeba vadí ty dlouhý videa, ale ty videa jsou informační a koho to zajímá, tak si to video projde. Hlavně píše mi spoustu lidí, co jsem použil za tohle, co mám za ramena, tohle. Takže nejlepší vždycky odkázat ty lidi na to video. A je to vyřešený. Si tam najdou prostě, co potřebujou. Takže na sezonu 2018 jsme se rozhodli pro stejný teda motor, že zůstane, ale oturbí se. Turbo přestavbu dělal Marek Bote. Všechno vám hodím určitě do popisku, určitě vám vyjede ve videu nějaký odkaz na jeho stránky. Marek Bote asi jako jeden z mála v Čechách dokáže dostat do jakýhokoliv auta nebo do jakýkoliv kastle, prostě jakýkoliv motor. Umí vyrobit jakýkoliv držáky motorů, převodovky, přechodky na převodovky, vyrábí vany, rám
moje auta vevnitř celý. Kabeláže dělám na programovatelné jednotky. Prostě jakýkoliv vy máte přání, tak si myslím, že on je když bude mít dost času, tak je ochotnej a schopnej splnit. Takže Mare Bote, Mavo Garáž, Žamberku. Určitě vám to sem všechno naházím. Určitě mu děkuju za to, že to vůbec udělal. Jak pak uvidíte z videa, nebylo to prostě jednoduché. To místo už tak tam nebylo. A bylo to jako téměř nereální prostě to sem zastavět. Pár lidí ten motor s turbem má. Není to teda tak obvyklý. Ale ty motory bývají v E30 nebo v E34, případně ve 46. Tam je toho místa prostě o dost víc. V té E36 toho místa tolik není. Takže to vůbec nebylo jednoduché. Zvládnout to, nějaké drobnosti se vyřešily, já jsem na něj tlačil. Protože mě tlačil čas na první gymkánu, která se stejně posunula. Ale auto teď funguje, je teď připravený. Prostě úplně bez problémů, takže určitě pokud cokoliv takovýho byste potřebovali zastavit jakýkoliv motor, ať bavorácký nebo japonský, prostě není problém u něj. Koukněte k němu na stránky, koukněte k němu na Facebook, určitě vám s čímkoliv poradí. I kdybyste chtěli třeba jenom vyrámovat auto, nebo byste potřebovali kabeláž natáhat novou na programovatelnou jednotku, tak určitě nebude problém. Tak, k těm komponentům. Motor zůstal sériovej, je po generálce, jsou udělaný hlavy, rozvody těsně pod hlavou, ale jinak zůstal prakticky sériovej. Potom, co jsem si zjišťoval od lidí, co už prostě to turbili, tak tlak, na kterým my jedem, což je půl baru, by měl být absolutně bezpečný pro ten motor. Samozřejmě stát se může cokoliv, má na to 300 tisíc, takže jako samozřejmě počítám s tím, že ten motor jednou padne, takže budeme mít motor náhradní nachystaný, aby se prostě vyměnil jenom kus za kus a mohlo se frčet dál. Tenhle by se pak třeba zase opravil, záleží, co by se v něm událo. Tolik k motoru. Co se týče svodu, celý svody a celý vedení vejfuku je Merezu, je kastní na míru od Marka pro tohle auto. Je to z Merezový ocely teda. Svody, teď nevím přesně kolik má ta trubka průměr, ale zbytek celého vejfuku je 76 mm. Na konci je tlumič ještě daný kvůli hlukovým limitům a je to ukončený koncovkou. Já jsem si vzal tahák, protože si nepamatuju absolutně ty komponenty kolem toho turba, co tam je použitýho. Ani úplně jako se v tom zastalek nevyznám v těch turbopřestavbách, takže prostě jenom to, co vím. Takže turbo je použitý GTX 3582R. A je to kuličkový turbo. Wastegate je tam použitý 60 mm, je externí. Wavefuk z wastegateu není svedený do hlavního wavefuku, ale je přímo dolů pod motor. Protože už se nám to tam nevešlo, aby jsme to spojili do jednoho do wavefuku, takže nám to tam střílí pod motor. Není to nic nenormálního, má to takhle prostě spoustu lidí, používá to tak. Takže na tom není vůbec nic extra. Na přestavbu jsme použili vstřiky Bosch 630 kubíků. Sací vedení je v hliníkový trubce vedený 76 mm taky. Průměr nebo rozměr intercooleru vám vzali neřeknu. Je tam prostě zase custom, aby se vešel podnárazník a mezi výstuhu. Když to vezmu rozměrově, tak asi takhle. Asi takhle velký. Je tam udělaný od Marka zase custom mazání.
Turba samozřejmě je tam na bloku vývody na chladič oleje, tam jsou udělaný, takže máme chladič oleje. Je tam i chladič na servo, ten vám bohužel nenatočím, nebo nevím, jestli to najdu nějaký ve starých záběrech, ale chladič servokapaliny nebo řízení je pod autem, je tam za ramenem schovaný, nebylo zase, nebylo prostě místo, kam by se narvalo. Cívky jsou sériový od Bosche, svíčky tam jsou NGK jednovodový, na doporučení Marka zakouřila, akorát se tam na nich nastavil nějaký odstrch jiný. Tak, blowoffentil je tam Tial, co si pamatuju, americký. Tak, řídící jednotka je tam EMU, EcoMaster, k němu samozřejmě custom kabeláž udělaná, všechno dělal Karel Boura. Auto ladil jak předtím, tak i teď zase Karel Boura z Liberce. Za což mu děkuju, naladil to absolutně perfektně, prostě neměl jsem s tím problém celý minulý rok, neměl jsem s tím problém zatím teď, třikrát, co jsme trénovali, v tom naladění prostě si myslím, že tady nikdo moc lepší není. Takže Karel Boura, EcoMaster, Liberec, kdyby někdo chtěl prostě řídící jednotku koupit, programovatelnou, potřeba by natáhnout kabeláž nebo něco takového, případně odbrzdit auto, změřit ho na brzdě, určitě se mu ozvěte, taky to bude v popisku a určitě vám vyjede tady něco ve videu. Tak odbržděno máme 450 koní a 700 Nm. Bylo tam na stejný tlak 500 koní, 800 Nm, nakonec se to stáhlo, aby to bylo, jak říkám, vlastně tomu tak nerozumím, bylo to trošku víc bohatý, tak se to stáhlo, aby to bylo prostě ideální, aby se ten motor zbytečně nepřetěžoval. Takže jsme skončili na výkonu 450 koní, 700 Nm, na půl baru teda. Tak spousta lidí se zase ptá, jak je možný, že ten motor mám schovaný pod kapotou a mám ho tak nízko uložený. Tak nebudu vám určitě doporučovat, odkud si tu vanu kupovat, protože s ní jsou od začátku problémy. Furt teče, kroutí se, prostě není dobrá. Teče nám i teď prostě, ale už to řešit nebudu. Ale každopádně je to kopie vany z Alpiny B8, pokud se nepletu. Tak, silem bloky motoru máme kovový, celokovový, duralový od firmy IRP. Jsou celokovový z toho důvodu, že prostě vejfuk a všechno vede tak těsně kolem těch siláčů, že jsme museli prostě zvolit finanční duralový, aby se nám to tam nerozteklo. I když z toho úplně radost nemám, když je prostě tohle napevno tyhle ty věci, ale jinak to udělat nešlo, takže silné bloky motoru i převodovky jsou IRP, duralový. Tak, převodovce. Převodovka je použitá z 3-litrového benzínu 46. Je na přírubě od PMC. Spojka je tam použitá Sax Performance, tam je čítlačák a je tam keramická lamela, taky Sax Performance. Má garantovaných 750 Nm, že by měla určitě prostě bez problému vydržet. Je to garantovaný, takže měla by vydržet i víc. Zatím na brzdě teda s ní byly problémy, ale samozřejmě tím, jak se tam dala nová, tak asi trvalo prostě, než se zajela. Teď už prostě 3 tréninky dával jsem jí, co to šlo, aby se vyzkoušela, drží prostě bez problémů. Tak, co se týče kardanu, je tam neupravovaný, je tam z 3.25 TDS a 36. Diferák je tam teď momentálně velký obal zavařený a je tam poměr 2,93. Těch poměrů mám spoustu, mám tady 3,15, mám 3,70, mám tady ještě náhradní 2,90, takže prostě jak je potřeba na jaký trati, tak podle toho se prostě mění, aby nám to vycházelo ty rychlosti. Tak
Teď to vezmeme asi od brzd. Brzdy tam jsou komplet z 3 litrového benzína 46. Mají 620 mm, kotouče jsou tam použitý vrtaný Zimmermany i s destičkama vepředu i vzadu. Co se týče rejdu, ty jsou ještě takový jako, jak bych to řekl, jako na začátečnický úrovni, určitě by to chtělo nějaký lepší, ale momentálně na to nejsou finance. Takže prozatím je to v podstatě stejný jako u Kuby na bílém, jsou tam 46 ramena, jsou tam polyuretanový silné bloky na ramena, nejsou převaření těhlice, místo toho jsou tam adaptéry a jsou tam z E90. Tak, mi se vypla kamera, tak teď nevím, kde jsem skončil. Myslím, že u čepu, čepy řízení a tála z E90. Co dál? Jo, podvozek samozřejmě, dost důležitá věc. Teď je tam podvozek D2 ve verzi drift. Auto se od minulý sezóny zvedlo, vepředu asi o 5 cm, vzadu o 3 cm ještě, že to bylo hrozně nízko, furt mi to drbalo o to, o podběhy, o lemy, tohle, takže auto se zvedlo, ještě více rozšířilo, vepředu jsou 2,5 cm podložky se štěftama, vzadu je 3 cm podložka se štěftama. Teď bych asi mohl přejít k interiéru. Co se týče interiéru, je tam nějaký neznačkový volant semišový. Hydroručka je tam pod Silver projektu, stejně jako u Kuby. Je tam short shift, řazení od PNC. Co se týče budíku a tohohle, tak to obstarává všechno tablet přes Bluetooth. Jediným, co tam mám vyvedený zvlášť, je teplota voleje a tlak voleje, ty mám na budíky od Depo Racing. Řidičovou sedačku tam mám Vimarco Futura, je s homologací, na platnou FIA homologaci, stejně tak i pásy od QMS, jestli se nepletu. Tak spolujezdcová sedačka je tam nějaká, prostě co byla nejlevnější, ze Speedpra tuším, tak taková ta prostě obyčejná, pružinová, trubková, a pásy jsou tam šrot. Tak, o nějakou bezpečnost se tam starají dva hasičáky, jeden teda normálně mobilní, s kterým se dá vyběhnout, a teď jsem tam nainstaloval kompletní hasicí systém, který je na natáhlo jak zevnitř, tak i zvenku možnost hasit. Trysky jsou nasměrované prostě dozadu, na čerpadla, na řidiče, na spolujezdce a hlavně v motorovém prostoru. Tak postupně se posouváme dozadu. Chladič vody, když se bude spousta lidí divit, když ve světě driftu nebo i motorsportu to asi není nic výjimečného, tak chladič vody máme vzadu. Asi nejhlavnějším důvodem je, že dopředu už by se prostě nevešel. Už tam není kam, kde se vešel. Takže musel jít chladič dozadu. Je tam chladič z 325 TDSA E34. Je to, myslím, ten největší skoro, co se dá sehnat. Větrák nebo Sahara je tam z E46, jednojaká motorizace, není na klimu, ale je to ten hlavní nachladič, ten sací, a je tam originál z toho důvodu, že má 500 W a má celkem jako skladní rozměry, takže ten nám tam funguje. Po této přestavbě dozadu nám nekolovala úplně voda tak, jak bych chtěl, protože ta pumpa sériová prostě mi to neutlačila tam dozadu, nebo myslím pumpu vodní, co je na řemenu. Takže ještě nad rámec toho se tam dodalo čerpadlo vodní elektrický, který teda by měl zvládat 90 litrů za minutu, jestli se nepletu. Co se týče paliva, tak máme sériovou nádrž, závodní se nechtěl. Pár lidí prostě s tím má problémy.
Druhá věc je zase, není to kam dát, takže nádrž jezdí sériovou. V nádrži je sériový čerpadlo nový od Bosche, který tlačí benzín do 2-litrového pečtenku z nerezu a z pečtenku si to bere závodní čerpadlo externí venkovní od Bosche. Myslím, že ten kód je Bosch 044 Motorsport nebo něco takového. Vedení samozřejmě paliva v pancéřových hadicích. Tak, asi nejdůležitější věc je samozřejmě rám. Jedle přílohy je a má homologaci přímo do E36. Je montovaný teda, je šroubovaný, není vařený. Jediné co, tak jsou vyvařený všude podložky pod něj a je sešroubovaný do podlahy. Takže rám teda máme montovaný. Teď nám přibyly boční makrolony s náfukama a zadní makrolon s velkým náfukem. Všechno směřující na ten chladič. Co se týče kastle, tak kastle je minulý rok po celolaku takovým prostě naprat, ale na ty dechty to stačí. Ten je z toho omlátí. Kastle se celá vyvařila, tohle je tam vlastně takovýhle body kit, který to jemně rozšiřuje, přední i zadní blatníky, je tam přední a zadní M-paketový nárazník, zadní kufr kompletně vykuchaný, je tam CSL takovej laminátový křídlo, spoiler. Jsou tam kastní světla s čočkou a s xenonama. Všechny tyhle ty věci asi najdete už v minulých videích, prostě jak se tohle stavilo a dělalo, tak to tam všechno popsané je. Hodně se ptáte na kola, jsou to úplně obyčejné repliky BBS, Le Mans. Já si mám dobré zkušenosti, já jsem je měl i na svých autech. Jezdili mi 2 roky na autě po našich cestách a prostě to kolo mi neprasklo, nevohnulo se. No samozřejmě těch výrobců, těch replik je spousta, polských, anglických, německých. Takže třeba dávat si pozor, odkud je berete. Co se týče pneumatik, tak na žádných nějakých extra značkových nejezdím, ani vepředu, ani vzadu. Teď trošku laborujeme na tom, co budeme vzadu jezdit, protože samozřejmě ten výkon už na starý gumy není, takže laborujeme nějakou levnou cestu. Chce to teď prostě zkoušet a uvidíme, co nám bude vyhovovat. Tak. Co jsem nezmínil asi je, samozřejmě vypínač baterky tam je, vypínač zaplavování, vypínač čerpadla, aby auto na jedno otočení čudlíkem celý zaslo. Baterka je přesunutá z kastlíku, z podběhu do prostřed auta, do boxu zavřenýho, bezpečnostního. Veškerý pásky a bomoty a voplety a žározdorné věci jsou od firmy Thermotek, který nám dodává firma High Performance Parts. Který děkuju, prostě cokoliv potřebuju, odpoledne objednám, druhý den to tady mám. Mají tam spoustu věcí, máme od nich podvozek, máme od nich tyhle ty pásky. Všechny možné drobnosti, jako je prostě víčko olejového filtru s výstupama na čidla. Mají tam prostě spoustu zajímavých věcí a hlavně to mají hned. Nemusíte na to prostě čekat někde měsíc, než vám to přijde. Co se týče té spojky, skáňal jsem jí hrozně narychlo, potřeboval jsem jí prostě, když bylo auto u Marka, potřeboval jsem jí druhý den, že jsme věděli, že ta stará spojka to nedá, takže jsme spojku skáněli narychlo a jediný, kdo mi vyhověl a ještě úplně za nejlepší cenu, tak určitě tady zmíním jedetoshop.cz. Mají spoustu věcí, od spojek, díly na motory, podvozky, brzdy. Taky všechno možný a to dodání a ta cena je prostě, nenašel jsem to nikde levnic a prostě druhý den to tady bylo.
k namontování. Takže jim určitě děkuju. Mně už nic nenapadá, já doufám, že jsem zmínil snad úplně všechno, co se týče toho auta. Co jsem nezmínil, tak snad najdete ve starých videích, jak z minulého roku, když to byla přestavba na V8, tak teď, co se něco opravovalo a dodělávalo, co se týče turba. Ale já doufám, že jsem všechno zodpověděl. No, auto máme připravený. Všechny prostě neduhy, nedostatky, co jsem měl na seznamu, tak všechny jsem vyškrtal. Teď ještě teda mysleli jsme si, že už jsme hotoví. Minulý týden výjíždím z dílny, zase pozlobil nás Altík, takže se ještě vydával Altík. Dával se znovu na repas, protože už se repas dělal, udělali to špatně. To samé bylo prostě se servočerpadlem celý rok, to samé bylo s hřebenem řízení. Prostě všechno, snažím se všechno dělat pořádně a preventivně a stejně prostě je to k ničemu. Takže Altík se teď udělal, teď zase maká, funguje. Jediný, o čem víme a co už prostě dělat nebudeme, je ta vana. Prostě teče. Když to auto stojí na místě, dejme tomu 10 minut, tak zhruba takovýhle kolečko voleje se tam udělá. Když stojí nenastartovaný, tak samozřejmě moc ne, ale jakmile ten motor běží a ta vana a to všechno se skroutí tím teplem, tak bohužel teče, ale abych vyměnil vanu, tak je to jednak vymýšletý na tom autě jinak předělávat. A hlavně by muselo ven turbo, svody, altík, servo, prostě všechno z toho předku motoru, prsa, vana dolů se svěsit, náprava, prostě jedno s druhým, vydat řízení, protože prostě tady je to všechno našťoukaný tak na centimetry, že se bude muset modlit, abych to nikam neťuknul, protože jakmile se to někam ťukne napředek, tak bude asi všechno po smrti. Nějak si to nedovedu představit. Tak snad jsem zmínil všechno, my se na vás budeme těšit na prvních závodech, teď v pátek 30.3. v Panenském Týnci, máme tam takovou první menší jednodenní gymkanovou závod, tak se tam na vás budeme těšit. Přijďte, určitě vás vezem, není problém. Tak se mějte zatím, čau.